Dobrý den, já jsem doktorka Kevasová a dneska budu provádět vyšetření celkového vašeho těla. V pořádku? Ano. Dobře, a můžu vás poprosit o vaše jméno? Jmenuji se Lea. Dobře, takže Lea. Paní Leo, chci se zeptat, kolik vám je let? 47. 47 let. Dobře, a máte nějaké nemoci? Ne. Nějaké operace za sebou? Měla jsem 3krát zlomenou nohu. 3krát zlomená noha. Jak se vám to pro vás stalo? No to je asi příběh na jindy. Hodně sportovala, víte. Jo. Takže jste sportovně založená. Ano. Mhm. Jezdím na kole, běhám a věnuju se kynologii a myslivectví. Dobře. A chci se zeptat, co děláte za práci? Je ta práce sedavá, nebo se celý den pohybujete, jste aktivní? Já dělám manažerku, takže i zařizuji, i sedím. Jo, Obvozuji. dobře. Super, děkuji. Jste kuřečka? Ne. Pijete alkohol? Ne. Nějaké užívání drog, medicamentů? Ne. Nic. Ani hormonální antikoncepci neberete? Dobře. Tak jo. Jinak všechno jste říkala, že máte v pořádku, že? Žádné zdravotní problémy. Co se týče nějakých bolestí například, nemáte? Ne, občas záda mě bolí. Dobře, a v jaké oblasti? Ve vrchní nebo ve spodní? Ve spodní. Pravá strana. Tak jo. Začnu tedy s vyšetřením. Budete zahrnovat to, že se vám budu dívat do vlasů. Budu se dívat, jestli tam nemáte třeba seboreu, vši nebo něco takového. Nemáte náhodou děti? Malý? Ne, už mám odrostlé děti. Dobře, tak jo. Tak jo, takže jako první se vám teda podívám do hlavy, jestli vás můžu poprosit lehce se předklonit. Trpíte na svědění hlavy? Ne. Ani nemáte příliš lupu, což znamená, že nemáte suchou pokožku. Můžu vás poprosit ještě se trošku víc předklonit, já jsem relativně malá. Tak, děkuju. Dobře, ještě se podívám do oblasti za ušima. Tak. Máte nějaké problémy se sluchem v poslední době? Ne. Trpěla jste někdy na záněty? Uši? No. Ne. Dobře. Tak jo. Ještě se podívám ze zadu takhle. Dobře. Takže to se zdá být všechno v pořádku. Teďka se koukneme na vaše hlavové nervy neboli kraniální nervy. A co budeme zkoumat je jsou to v podstatě vaše smysly, což znamená, že se budeme koukat na váš zrak, na váš čich, a to, jak vlastně ovládáte celkově svaly na obličeji a zároveň i váš sluch. Dobrá? Tak jo. A jako první začneme s vaším zrakem. Vezmu si tady baterku a posvítím vám do jednoho oka, pak do druhého a budu sledovat, jak vaše vlastně jakoby čočky nebo panenky respektive reagují na světlo. Tak jo, jako první vám teda
se když tak dívejte jenom před sebe. Tak, děkuji. Tak. Takže obě dvě panenky reagují správně. Teďka vám posvítím do vašeho levého oka a budu sledovat, jak reaguje vaše pravé, protože by měla vlastně konstrikce být v obou dvou očích. V pořádku. Teďka vás poprosím, abyste se dívala přímo na můj prst a budu ho pomalu přibližovat. Tak. A podíváme se ještě jednou, jak se přibližuje a vzdaluje. Dobře, skvěle. Teďka vás poprosím podívat se tamhle na obraz. A teď se podívejte na můj prst. Na obraz a na můj prst. Skvělý. Zkusíme ještě vaše prostorové vidění. Budu pohybovat vlastně s rukami mimo vaše zorné pole a až je uvidíte, tak mi řeknete třeba ano. Vidím. Jenom se díváte jakoby rovně před sebe na jeden ustálený bod. Tak. Ano. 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 Tak jo. Ještě poprosím vás, zakrýjte si jedno oko. Teďka mi řekněte, až uvidíte prsty hýbající se. Teď. A koukáte se zase před sebe. Tak. Ano. Ano. Tak to zkusíme ještě jednou. Ano. Tak. A díváte se jenom před sebe. Ano. Jenom před sebe se díváte celou Ano. dobu. Tak. Ano. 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 Tak. Druhá. Ano. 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 Tak, perfektní. Takže jsem se všimla, že máte mírný strabismus, což znamená, že lehce šilháte na jedno oko. Určitě bych doporučovala dojít si přímo k specialistovi. Takže strabismus. Taky mírný problém s prostorovým viděním. Takže určitě bych si nechala ty oči zkontrolovat. Tak. Teďka vám dám čichnout 3 různých substancí. Budou to éterické oleje, jsou to běžné vůně, které budete znát. A prodělala jste v poslední době covid? Nebo máte problém s čichem? Už před dobou dlouhou. Jo, dobře. Mám tady připravené 3 éterické oleje. Zázvor. Káva. Levandule. Ano. Tak. Takže to v pořádku. Teďka vás poprosím, budete dělat různé věci se svým obličejem. Poprosím vás, abyste přesně vykulila co nejvíc očí, jakože jste překvapená. Jako na vás? Ano, na mě. Tak, perfektní, děkuju. Teďka se usmějete. Tak, perfektní. Nafouknete tváře a vypláznete na mě jazyk. Perfektní. Teďka vám namatám tady na obličeji. Tak, poprosím vás otevřít pusu. Tak, a jibnout s ní do strany. Tak, perfektní, děkuju.
poprosím zavřít oči a budu vám hýbat ucha z prsty a na který straně to uslyšíte, tak na to ukážete prstem. Například, když vám udělám tady, tak ukážete prstem sem. Perfektní. Perfektní. Teď vám budu šeptat do ucha různá slova, náhodná, a vy je po mně jenom zopakujete. 24. 24. Pes. Pes. Les. Les. Pes. Pes. Perfektní. Ještě jedna. 28. 28. Perfektní. Takže sluch se zdá, že máte v pořádku. Kouknu se vám ještě spěšně na uši. Prosím vás jenom takhle naklonit. Tak, do strany. Cítíte nějakou bolest, když vám tady Ne. mačkám mastoidní část? Mhm. Dobře. Perfektní. Teďka vás poprosím, jestli takhle vezmu 2 pinetky a dám vám je jenom do vlasů. Abych se lépe podívala na vaši kůži. A podívám se na váš obličej. Míra vrásek je normální k věku. Nepodstupujete žádné botoxy Ne. nebo jiné procedury. Dobře. Jinak pleť se zdá být v pořádku. Normální pro etnicitu. Žádné akné. Perfektní. Trpíte nějakými kožními problémy? Ne, občas opery. Teďka vám budu prošávat. Kdyby vás něco bolelo, tak prosím řekněte. Mhm. Poprosím vás polknout. Perfektní. Prošávám vám uzliny. Bolí vás něco? Ne. Dobře. Perfektní. Teďka si zkusíme vlastně váš maximální rozsah pohybu, co se týče horních končetin. Což znamená, že vás poprosím rozpažit ruce, dát si je za záda. Perfektní. Teďka nahoru nad hlavu. Můžete dát i trochu dozadu. Dobře. Tak, skvělý. Před sebe. Obrátit. Dobrý. Teďka si uděláme takhle kruh jedním ramenem. Druhým. A v opačném směru. A druhá ruka v opačném směru. Tak, perfektní. Máte nějaké problémy s rukama? Ne. Nějaká
bolest. Prošahám vám klouby na prstech. Kdybyste cítila bolest, tak mi řekněte. Chci se zeptat, máte nalakované nehty, ale když je nalakované nemáte bílé skvrny na nechtech? Bílé skvrny nemám, ale mám strašně slabé nehty. Dobře. Lámavé a třepící. Dobře. Takže trochu. Nějaká bolest? Tady? Nějaká bolest? Ne. Dobře. Tak vás poprosím dát prsty co nejdále od sebe. A já vám teďka na ně takhle zatlačím ze strany. Přesně tak. Vy se mi budete snažit odporovat. Perfektní. Teďka dáte ruce takhle nahoru. Já vám proti ním zatlačím. A zase mi budete vzdorovat. Perfektní. Teďka je dáte dolů. Perfektní. Tak vás poprosím dát ruce takhle. A já vám za ně zase zatahám a vy si je budete přitahovat k sobě. Tak, a teďka od sebe. Tak, perfektní. Ruce do rozpažení. Budu vám tlačit ze zhora, zase se mi budete snažit storovat. A na opačnou stranu. Tak, perfektní. Ruce můžete dát normálně uvolněně. Teďka poskytnu vám oporu pro ruku. Vy ji otočíte, položíte si ji na to a necháte ji úplně volně. Perfektní. Koukám se, jestli tady máte kaskádu. To je správně. Tak druhá ruka, položit, úplně uvolnit. A opět se nám tady vytvořila kaskáda z prstů. Perfektní. Jenom se kouknu na vaši kůži, jestli zde nemáte nějaké nedokonalosti, jako jsou py. Perfektní. Můžete dát ruku dolů. Tak druhá. Krát jsem si povšimla, že tady máte pivu. Nechala jste si někdy zkontrolovat? Ne. Taková větší vystoupila. Možná bych si došla k dermatologovi a Ano. nechala bych si ji zkontrolovat kvůli rakovině kůže. Perfektní. Teďka vás tedy poprosím, jestli byste se mi otočila. Teďka vám tedy zkontroluju záda. Stěžovala jste si na bolest, pokud se nemýlím, ve spodní části zad. Je to uprostřed nebo je to v oblasti esíček? Tady. V oblasti esíček, tady na té straně. Jo, dobře. Jako první se kouknu na vaši kůži. Všechno se zdá být v pořádku. Dobrý. Tak. Budu vám tlačit na určitá místa. A vy mi řekněte, jestli cítíte bolest. Ne. Tak. Teď vám budu prošávat přímo páteřní obratle od krku. Opět, kdybyste cítila nějakou bolest. V bederní oblasti. Nic. Když vám zatlačím na ty esíčka. Takhle to v pořádku. Jo, dobře. Tak jo. Sedněte si prosím jakoby
normálně, tak jak normálně sedíte. Teďka se zkuste narovnat. Trošku se mi zdá, že máte ve vrchní části kyfózní páteř, což znamená, že se vám tady tvoří jakoby takový hrb. Aby bylo dobré si dojít na fyzioterapii, aby se vám na to koukli a snažili se to když tak s váma napravit. Takže určitě nějaký fyzioterapeut. Jestli chcete, tak vám klidně nějakého doporučím. Perfektní. Tak jo. Ještě se vám kouknu na znamínka. To vypadá, že máte na zádech naprosto v pořádku. Tady necítíte nějakou bolest? Ne. Tady? Malinko. Tady někde? Jenom tady vyloženě. Dobře, tak jo. Dobře, tak poprosím vás znovu obléknout. Tak, teďka si vyzkoušíme další test. Vy zavřete oči. Já se vás budu dotýkat ostrou částí. A nebojte, není jako to nějak bolavé. A takovou tupou částí. Když se vás dotknu, tak řeknete buď ostrá, nebo tupá. Tak jo. Tak zavřete oči, prosím. Ostrá. Tupá. Ostrá. Tupá. Ostrá. Tupá. Tupá. Ostrá. Tupá. Ostrá. Ještě na ně poprosím. Ostrá. Tupá. Točit. Tupá. Ostrá. Točit. Tak. Ostrá. Tupá. Perfektní. Děkuju. Tak já to se zdá být v pořádku. Ještě se vám kouknu na předek. Tak. Máte nějaké problémy třeba s trávením, s břichem? Ne. Dobře, tak jo. Tak teďka se vám podívám na dolní končetiny. Máte nějaké bolesti kolenu? Ne. Ne. Dobře, takže jako první vyzkouším to pod vašich nohou. Se zdá být v pořádku, na konci jsou lehce hladnější, což může značit špatný krevní oběh, a nebo pokud je to jenom teďka, tak to může značit, že je vám chladno. Ano. Ale může to být ten krevní oběh, kdyby to bývalo nějak často. A teďka vám budu tlačit proti nohám a vy mi opět budete podporovat. Perfektní. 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 Skvělé. Tak. A z druhé strany teď tlačíte dolů. Tak, perfektní. Skvělé, kouknu se. Bolest vodníku bývá? Ne. Uvolněte tu nohu, tak. Kdyby vám něco bylo nepříjemné, tak stačí říct. Prožává achilovky. Skvělé, teď vás poprosím účinně. Dobré, dolů. Druhá. Tak, perfektní, děkuju. A řekněte, kdyby vás něco bolelo. V pořádku. Ano. Dobrá, tak jo.
jsme vás tedy vyšetřili. Všechno se zdá být v pořádku, jen bych doporučila zajít si určitě za tím fyzioterapeutem. Ohledně těch bolavých esíček. Ono mnohdy vás bolí bedrenní oblast, ale ten problém může ležet někde jinde. Může to být třeba v jížďových úponech nebo i třeba na ploskách nohou. Určitě bych si taky zašla za očařem, jestliže vám nediagnostikovali strabismus, tak určitě bych si tam zašla a nechala bych si ty oči zkontrolovat. Dobře, tak jo. Tak já vám tedy děkuji moc krát. Také děkuju. A mějte se. Naschledanou. Naschle.